Dobrý den, já jsem Marek Materna. Nacházíme se v Hlubočepu a dnes mám velmi zajímavou příležitost pro investory. Tady za mnou se rozprostírá Prokopské údolí a Hlubočepské plotny. A kousek pod námi v ulici Podžvahové se nachází bytový dům v původním stavu, který lze využít mnoha způsoby. Jedním z nich je rekonstrukce stávajícího domu při zachování původních prvků. To představuje rychlé řešení a potenciál pro následný prodej či pronájem bytových jednotek. Druhou možností je využití projektu, který nechal majitel zpracovat a na který je vydán územní souhlas. Detaily projektu najdete na webových stránkách, nicméně podstatný je fakt, že případný investor si může vnitřní dispozici bytových jednotek uspořádat k obrazu svému. Do třetice se v této budově skýtá potenciál pro vybudování vlastní rezidence, rodinného či firemního sídla v lokalitě, která nabízí klidné bydlení uprostřed Prahy. K tomu musím doplnit, že vedle stávajícího domu se nachází i stavební pozemek, který je součástí prodeje. A pokud ho nevyužijete v rámci připraveného projektu, je možné na něm realizovat stavbu samostatného domu. Lokalita je v tomto případě naprosto unikátní. Budete se cítit, jako byste ani nebyli v Praze, ale přitom autem jste na Smíchově během několika málo minut. Realizovaný projekt tak může být opravdu horkým a atraktivním zbožím. Na dohled je Prokopské údolí, vrch Děví a přímo pod domem protéká Dalejský potok. A věřte, že ten přidá další body už tak úžasné atmosféře celého projektu. Veškeré informace technického rázu, projekt bytového domu, vizualizace a další podrobnosti najdete na webových stránkách. Mějte se fajn a těším se na vás.